Tak jak pak se ti tam daří? Gorne, to je tvůj pes? Ne, ten je tvůj. Můj? Jo, dal jsem ti ho přece. A jak se jmenuje? Flek, jmenuje se Flek. Flek? Ahoj, klívy si, zdravím tě. Čau. Bože! Jamesy! Jamesy! Jamesy, pojď sem. Není ti nic? Nemáš nic zlomenýho? Nemám. Fajn. Čí je ten pes? Přece můj. Tvůj? Nech toho, Jamesy, nelži mi. Nelžu. Je to můj pes, Flek. Dal jsi mi ho. Počkat, počkat. Žádnýho psa jsem ti nedal. Co je? Čau, Stefany. Fajn, celou noc jsem tě naháněl. Já vím, co James? Ale dobrý, všechno v pohodě. Jsem z toho úplně mimo, neměla jsem odjíždět. Vrátím se. Cenza, kdy dorazíš, tak za 2 hodiny? Ne, to ne. Gordne, řádí sněhová bouře a všechny lety jsou zrušeny a silnice jsou uzavřeny a mobily nefungují a lidi jsou jako šílený. Co? Nestrkejte do mě! Myslím, že to nezvládneš. Přijedu. Neboj, já přijedu. Jak to myslíš, že to nezvládnu? O, myslíš, že jsem nezodpovědný? Jen pro tvou informaci, já jsem velmi zodpovědný člověk. Víš co, já zavolám Beverly a zeptám se jí, jestli Jim se nevyzvedne. Jo, no, klidně jí brnkni, to bude lepší. Ale není to nutný. Můžu mluvit s Jamesem? Jo, jasně, vydrž. Poslyš. Ne, aby si to vyzvonil, to je mezi náma. Nemluv o té nehodě a za žádnou cenu nemluv o tom psisku, jasný? Dobře. Ahoj, mami, Gordon mi dal psa. Já vím, viděla jsem ho před odjezdem. Jmenuje se Flek, můžu se ho nechat? Jistě, že ano. Páni, díky, mami.